Dobrý den, vítám vás tady na přednášce, která má za cíl nějak vás seznámit a případně prodiskutovat, protože doufám, že bude i nějaký feedback od vás o full stack vývoji a open source nástrojích. A mé jméno je Josef Reidinger, v podstatě už 17 let dělám pro SUSE, dělám na různých projektech. A ty poslední 2 až 3 roky děláme na novém webovém instalátoru a děláme v podstatě full stack, což z mého pohledu full stack je backend i frontend. Abych to teda upřesnil, neberu do toho full stack vývoje designerskou část. Neberu do toho designerskou část, takže nebudu mluvit o nějaký nástroj pro designery. A takže to je full stack vývoj z mého pohledu, a takže backend i frontend, a frontend se, jo, frontend se bere, beru jako webový frontend, který je teď nejběžnější, a backend si řekneme, jaký technologie používáme. Obsah té přednášky, první o nějakých technologiích, co používáme na frontendu, co na backendu, pak co používáme k vývoji, a pak samozřejmě důležitá část, co používáme k nějakému ladění, debugování, k řešení bugů, je technologie. Na backend používáme Rust, na frontend používáme JavaScript a na ten frontend jsme i uvažovali o WASM, nevím, jestli to znáte, to je WebAssembly. V podstatě, že bychom měli i na frontendu Rust, který bychom kompilovali právě do toho WebAssembly formátu. Ale z důvodu toho, že jsme už začali předtím s JavaScriptem, jak jsme o tom uvažovali, ale řekli jsme, že by to bylo příliš práce, která se nám pravděpodobně nevyplatí, takže WASP je rozhodně zajímavý, ale nepoužíváme ho a nebudu ho tady ani jakoby probírat, protože s ním nemám tolik praktických zkušeností. Takže Rust nejspíš znáte, kompilovaný jazyk, poměrně dobrá výkonnost, dobrá stabilita, i slušný ekosystém, který je, tak bych u programovací jazyku, jedna z nejdůležitějších věcí. Pokud jazyk nemá svůj ekosystém, tak se v něm nedělá úplně dobře. Jedna ta z nevýhod, co má Rust, je, že nemá nějaký long-term support verze. Jo, když se třeba vezme, kdybyste to psalo v C-čku, tak C-čko prostě má nějaký své standardy, má standard C89, C99, které už jsou asi zvětšinou dost mrtvý, kromě nějakých starých projektů, ale má prostě svoje LTS verze, které fungují dlouhodobě. A proč je to důležitý? Pokud ten projekt jsou projekty, které se prostě napíšou a pak na ně nemusíte šahat, ale pokud to je webový projekt, tak typicky k němu někdo přistupuje a pokud k němu někdo přistupuje, tak řeší security. Jo, nechcete, aby vám to někdo hacknul. No a pokud se to nemá hacknout, tak je potřeba držet to samozřejmě aktualizovaný. No ale pokud ten jazyk nemá nějaký LTS-ko, tak ty knihovny v podstatě častokrát následují ten jeho styl, takže i ty knihovny nedělají LTS verze. Ale i když je třeba dělají, tak ale se stane, začnou používat nový standard toho jazyka. Jo, pro Rust je stable a nightly, takže většina těch jako projektů používá stable, ale ten se jakoby stále vyvíjí. Takže je potřeba se o ty projekty v podstatě pořád starat. Jo? A častokrát ten security patching je i to, že se pak musí aktualizovat verze knihoven poměrně výrazně, přidávají se nové feature, mění se nějaká kompatibilita a podobné věci. Prostě není to jednoduchý security patching, typu změním jenom nějakou patch verzi knihovny. Což by řekl, že je taková jako nevýhoda toho Rustu. Ale zase z jeho výhod, tak proč Rust je teď v poslední době hodně populární, je ten třetí bod, což je v podstatě Rust řeší největší pain pointy C-čka, což je, nebo řeší, on to má v podstatě rovnou v návrhu, je většina bugů v C-čku je způsobená memory managementem. Jo, člověk šáhne někam, kam nemá, nebo odalokuje paměť, když nemá, a se to rozbije. A z toho vznikají ty security bugy a podobné věci. A druhá věc je, ve chvíli, si člověk začne hrát s threadama v C,
tak memory management proti tomu vypadá hračka. Protože teď vše možný race conditiony, šahání přesně, dva procesy začnou najednou šahat na data. A tohleto, ta výhoda RASTu je, že to má přímo jakoby v jazyce zahrnutý, že to neumožňuje, pokud ta člověk nepoužije speciální formuly unsafe, kdy jako cíleně říká RASTu, teď vím, že budu dělat něco, co jako bych neměl. Častokrát se to používá, když se pak volá nějaká C-čková knihovna, tak je potřeba to obalit nějakým unsavem, ale člověk ví, má prostě ty lokalizované místa, kde ví, že můžou nastat tyhle problémy, ale zbytek mu RAST garantuje ty přístupy. Jo, a případně můžete si přičíst více o RASTu, pokud vás zajímá ten jazyk, rozhodně doporučuji, to zajímavý jazyk, zvlášť pokud máte zkušenosti z C-čka nebo z C++, tak je to zajímavý jazyk. Pro mě třeba zajímavější než Go, který má podobné cíle, ale RAST mi nějak víc sednul osobně. A ještě jednu věc, co mám poměrně rád na RASTu, je, že má přímo v sobě doctest, což pokud nevíte, co je, tak je to v podstatě, že píšete dokumentaci k nějakým funkcím a máte tam example a ten doctest umožňuje ty exemply běhat, v podstatě součástí unit testingu. Což znamená, že ty exemply, co tam jsou, tak máte jistotu, že jsou správně, protože se skompilujou. Teda skompilujou a dokonce běhají. A ten doctest je relativně flexibilní, že některé ty exemply například vyžadují nějakou komunikaci nebo tak, nebo je tam nějaký balast, tak má na to nástroj, který řeknu, tohle je balast, tohle potom neukazují v dokumentaci. A nebo naopak řekne, tohle to jenom skompiluj, aby si byli jistý, že se to kompiluje, aby si měl ty záruky, že to odpovídá tomu současnému API, ale nepouštěj to, protože to potřebuje, dejme tomu nějaký připojení k síti a tak. Tak to je moc pěkná feature, ten doctest, a je přímo v RASTu. Na ten JavaScriptový frontend používáme React. A opět má bohatý ekosystém, těch knihoven proto je spousta. Používáme na komponenty Patternfly, co je připravený nějaký jako sada komponent, který se používají a v podstatě vypadá to dobře, chová se to dobře. Ale opět problém, React nemá LTS-ko. Jo, takže to ty samé potíže, co byly předtím. Jo? V podstatě i malý security fix častokrát vyžaduje velký změny ve verzích knihoven, které můžou vyústit v to, že pak se to rozleze a ta změna je výrazně větší, než by jako mohla být, kdyby byly nějaký daný LTS verze. Ten React má poměrně pěkně daný i dělení mezi frontend vývoj a designera. Což znamená, že ten frontend vývojář má prostě nějaký komponenty, který používá, nasazuje a ten designer potom se s tím může hrát, jo, že si je různě umisťuje, aby to vypadalo dobře. A ten frontend vývojář v podstatě udělá ty komponenty, které mají zobrazovat ty data, co dostane z backendu. Řekne, nějakým způsobem i říká ty data, co třeba ukazují, jestli je multi-selection, jestli je single-selection a podobně. To v podstatě rozhoduje ten frontend vývojář a ten designer potom už si jen hraje, aby to dobře vypadalo. A ještě používáme React s tím, že používáme TypeScript. To nám odchytne část problému a nám to hodí zároveň s tím, že máme silně typovaný Rust a komunikace přes HTTP API přes JSON. Takže my víme, jaký přesně JSON používáme. Máme nějaký JSON schéma a díky tomu jsme schopni do toho TypeScriptu vzít. Víme, že z backendu přijde takovýhle JSON, který má tyhle ty typy. A to nám zase odchytává část toho problému, který normálně v JavaScriptu tím, že je netypovaný, vzniká. Takže ten TypeScript se hodí pro použití s tím Rustem, že ty typy protečou až do frontendu. Tak, co teda to byly technologie, co používáme na vývoj, tak v podstatě tři části, o kterých budu mluvit, samozřejmě nějaký integrovaný prostředí na vývoj, pak nějaký vývojový prostředí, co používáme. Všechno by mělo být open source, s výjimkou ta CI, to si pak řekneme, co používáme. A rovnou se na to vrhneme, takže na IDE je to ta, co osobně já používám, nehodlám se pouštět do Flameu, jestli i Max nebo Vim. Spíš řeknu, proč tady mám dvě. Obě dvě používám
První je Codeium, nevím, jestli znáte, je to v podstatě VS Code, akorát, že tím, že je VS Code open source, tak je komunita lidí, kteří z toho vysekli tu Microsoftí telemetry. Takže neposíláte ty data Microsoftu. A já to používám tam přes Flatpak, což je pro mě asi nejjednodušší momentálně způsob, jak spouštět tyhle ty věci, co jedou přes ten prohlížeč. Jakoby ty desktopové aplikace, funguje to poměrně dobře. Jedinou věc, co bych tomu měl, chcete mít fakt silnou mašinu, zvlášť, když děláte full stack vývoj, protože jak používáme Rust i TypeScript, tak tam se to samozřejmě kontroluje, kompiluje, parsuje, teď je tam bohatý ekosystém, spousta knihoven, moc to celý udělá a poměrně to žere paměť. Takže já co na notebooku mám 16 GB RAMky a občas mi to nestačí. Jo, takže čím větší samozřejmě máte projekt, čím víc knihoven používáte, tím víc to žere. Tak jenom se připravte, že to není úplně jednoduchý. A z toho důvodu tam mám i to druhý, což je VI, nebo Vim. A ten používám právě, když třeba se připojím na svoji virtuálku, kde mi to běží a potřebuji jen udělat nějakou rychlou úpravu na otestování, tak tam používám VI, který běží všude, skoro nic to nežere a používá se dobře v konzoli. Samozřejmě používat se dá cokoliv. Věřím, že tady používáte různé věci, to je jenom příklad těch, co používám já. Pak ta vývojový prostředí, kde to v podstatě testuju, nebo kde i buildím věci, tak začnu posledním bodem. Mám nějaký LTS verzi Linuxu na psaní, v mém případě je to ta OpenSUSE Leap, který má ale samozřejmě spousta věcí starších, tím, že to používá LTS verze, tak jsou starší, takže pro některý ten vývoj se nehodí. Ale mě se to hodí, protože to je stabilní prostředí, který mi vždycky funguje a nerozhasím si ho potom tím vývojem. Proto ta vývoj v podstatě dělám v kontejnerech, na to používám DistroBox, který doporučuji minimálně vyzkoušet. Je to zajímavá jakoby technologie nad kontejnerama, kdy v podstatě přehodí tu příkazovou zátku do daného kontejneru. Má to kompletní přístup do homu. Jo, není to ta izolovaný kontejner, je to v podstatě privilegovaný kontejner, který vidí všechny vaše data. A tam například právě zkouším to buildit s posledním Rustem, nebo právě, když potřebuji poslední Node.js, tak to právě jdu z kontejneru. Nebo naopak, když to potřebuji vyzkoušet s nějakou starší verzí, tak zase mám kontejner se starší verzí, protože třeba vyvíjíme částečně i v Ruby a komunikujeme se s DBus, takže v tom Ruby, když chci vyzkoušet, to jde se starou verzí Ruby i se s novou verzí Ruby, tak jenom pustím kontejner, který má ty patřičné verze a v tom to zkouším. A pak teda na testování samozřejmě chci mít něco úplně izolovaného, tak používám virtuální mašiny. V našem případě tím, že my děláme jako instalátor, tak prostě tu instalaci dělám na té virtuální mašině, abych si byl jistý, že si nerozbiju to vývojové prostředí. Tak a CI, to je poměrně zajímavý. Myslím si, že v současnosti už v podstatě se téměř nedělá vývoj bez continuous integration, což máme bez nějakého testování, ale není to jenom o testování. Používáme GitHub CI, znamená na GitHubu se jmenuje Actions. A tam ta používají nějaké virtuálky, ale ty virtuálky mají v Ubuntu, což nám úplně nevyhovuje. A v podstatě umožňují ale běhat kontejnery. Takže my máme speciálně pro CI vytvořený asi 3 druhy kontejnerů. A ty pouštíme přes ten GitHub CI. Co se dá dělat? My používáme na testování, máme i nějakou minimální integrační test, který používá Puppeteer. Což Puppeteer, pokud neznáte, je testovací framework, který ovládá v podstatě prohlížeč a zkouší někam klikat a kouká, jestli tam jsou prostě ty prvky, ty stránky, co mají. Takže my to používáme i na testování webu, v podstatě celého toho stacku. Jo, jestli tam nasadí, máme kontejner, kde máme ten backend i frontend a ještě tam je i prohlížeč, je to poměrně tlustý kontejner. A s tím, přes ten Puppeteer prostě zkusíme, jestli jsme to úplně nerozbili. Jo, jestli dostaneme nějaký data z backendu, jestli se zobrazí, jak mají. Není to nějaký velký testování, protože tím, že to je kontejner, tak je to relativně omezený prostředí a není úplně výkonný. Ale na nějaký jednoduchý integrační test se dá použít právě i ten GitHub CI. A co teda v tom CI děláme?
V podstatě testujeme backend, testujeme frontend, generujeme dokumentaci. Je součástí prostě merge do masteru je, že se vygeneruje nová dokumentace. Běháme tam právě ty integrační testy, kde máme kontejner, který má všechno. A dokonce tam i generujeme podfily pro weblate. Jo, takže když se změní nějaký překladatelný string, tak CI ho odešlo do weblateu, aby ho mohli překladatelé přeložit. Jo, takže to CI má poměrně široký využití a řekl bych, ušetří relativně dost práce. Dokonce tam třeba máme i takové drobnosti, že my si posíláme do OpenSUSE build servisu věci a to CI umí zapsat do pull requestu. Jo, že když se pull request třeba zamergeuje, tak to napíše, v pořádku jsem to odeslal do zbuildění do našeho buildícího toolu. Jo, takže to umí třeba i do pull requestu dávat nějakou zpětnou vazbu. Třeba ty testy, tak součástí těch testovacích jobů v podstatě v tom CI je, že si pošleme count coverage. Jo, jak se změnilo, jestli se zvýšilo pokrytí, jestli se tam snížilo a podobně. Takže propojeně poměrně velký, dá se s tím hodně dělat. My běháme hodně těch, jo, máme jich tam asi 10-12 prostě action na každý pull request, ale výhoda je, že se to udělá jednou, pak samozřejmě se to musí nějakým způsobem maintainovat, ale ušetří to relativně dost práce. Jo, je tam i, dejme tomu, automaticky nám to kontroluje styl kódu. Jo, že je prostě, pak už v těch code reviews nemusíme kontrolovat, jestli prostě je správný odsazení a tyhle ty věci, to už se všechno dělá automaticky. Rust i JavaScript mají na to v podstatě přikazují zátky, takže v tom CI se to akrát pustí a ono to rovnou řekne, ne, tady prostě je špatně tohle. Takže ten vývojář předtím, než řekne nějakému dalšímu vývojáři, aby mu zkoukl tu změnu, tak si tyhle ty drobné věci opraví. No a ladění. Tak, co my v podstatě ladíme? Jak jsem říkal, my používáme Dbus na komunikaci mezi, pozdravě v tom backendu, máme část v Rustu a pak ještě máme malou část v Ruby a tam používáme Dbus na ladění. A pak je teda ten HTTP backend a web, takže první na Dbus. Pokud děláte s Dbusem, osobně bych doporučil ten BusCTL, ten má asi největší možnosti. Tam to většinou ladím tak, že si pustím BusCTL monitor na ty servisy, co mě zajímají a ono to ukazuje kompletní komunikaci na Dbusu. Takže z toho mám pak záznam, co přesně se kam posílá. Pak už míň je Dbus monitor, později Dbus monitor je podobný. Taky command lineová utilita a QDBus, to je nad QTčkama postavený UI. Což jako UI je pěkný, hodí se to, když třeba potřebuji prozkoumat nějakou novou Dbusí službu, protože my třeba komunikujeme i s network managerem, který na Dbusu má vystavený API, takže když se chci kouknout, jak přesně to API vypadá, zkusit tam něco poslat, na ten QDBus dobrý, ale pak na nějaký už to větší ladění v té virtuálce, tak tam typicky nechci mít, jdeme tomu XK, nechci mít žádný takhle zbytečný software. Už je pro mě jedno, když to řeší přímo z command liney. Udělat si tam nějaký ten záznam a ten se pak kouknout. Tak, a teď to zajímavější je ten HTTP backend a web. A na to ladění používáme v podstatě prohlížeč a jeho tooly. Kdy si uděláme rovnou ukázku, protože tady je... Ty možnosti jsou poměrně velký, jenom ono ukážu, takhle vypadá jenom ta agama a jak se zapínají. Jo, koukám. To jenom jsou pluginy, tak tady mi ten říká, že React přímo má plugin pro Firefox, který v podstatě nějakým způsobem rozumí struktuře Reactu a mi pomáhá, tak jenom by potřeba nějaký nový práva, ale... Takže rozhodně doporučuji, pokud máš nějaký frameworkovou noc, jestli nemá nějaký plugin právě pro tyhle webtooly. A zapíná se takhle, jo, dáte si normálně more tools, jestli neznáte, a web developer tools. Jsou různé, jde. Inspektor, ten musím říct, ne až tolik používám, ale rozhodně... Hodně používá na konzole, tam jsou různé logy, jo, když potřebujete ladit nějaký JavaScript, dáte si tam konzol log a přesně to píše sem, nebo jsou tam nějaké chyby, všechno se ukazuje, zvlášť development modu, který teď nemám zapnutý, ale jinak v development modu to pak je celý červený, kde to ukáže tady něco, nějaký warningy a tak. Jo, je tady debugger, ten musím říct, že až tolik nepoužívám, ale co rozhodně používám je tady hned vedle,
tady je síť na reload. A to je z důvodu právě toho HTTP API, kdy za prvý teda to ukáže, jak to přesně komunikuje, jo, jak to posílá ten backend, různý odpovědi. A když pak chci vidět, jak přesně probíhá ta komunikace, to, co třeba v tom D-busu dělám přes ten monitor, tak tady přímo vidím v prohlížeči, když se koupím, asi dám, vyberu něco zajímavějšího tady, tak tady vidím přímo hlavičky a pro mě osobně nejzajímavější jsou ten request, který teda je prázdná, to tělo, a odpověď. A tady je JSON, ten si můžu kouknout v rovu, jak to přesně ten backend poslal. Ale když se dám RAW, tak to umí i naparsovat ten JSON, takže v podstatě to ukáže, že tam nějaký pole a můžu se detailně kouknout, co přesně mi backend poslal. Takže tohle to bych pro mě osobně asi nejúžitečnější část, když potřebuji ladit právě komunikaci mezi frontendem a backendem. A jednu zajímavou část, co možná neznáte, je, že to umí zaprý vypnout cache, ale to nejzajímavější je, to umí throttling. Což znamená, že to přiškrtí síť. Jo, pokud si chcete vyzkoušet web, jak se chová, když někdo má špatné připojení, tak právě se jo, na GPRS nebo 3G. Jo, zkusit prostě, protože častokrát vývojáři sedí tady v Brně nebo v Praze, jo, jsou na optice a jede jim to prostě lusknutím prstu. Ale pak ty reální uživatelé jsou všude možně, jo, tam cestou vlakem někde v tunelu a jede jim to ukrutně pomalu. Takže rozhodně šikovná věc, hodí se to i vidět, jak ta stránka se ukazuje. Jo. To třeba ten React a ten Pattern Flying, to má částečně jako vyřešený, ale člověk už to musí jakoby, musí to předem řešit. Jo. Musí s tím počítat, že prostě potřeba, aby se to nějak tím tomu ukázalo, jestli to načítá, nebo dalo to nějakou rozumnou zprávu toho uživateli, jo, že něco se připravuje, že něco bude trvat třeba díl. Tak právě tohle je dobrá možnost na to otestování, na emulování právě toho pomalýho připojení. Jediná věc, teda, na kterou bych upozornil, který jsem si všiml, pokud používáte WebSockety na komunikaci, protože my kromě HTTP API používáme i WebSocket, kde nám lítají eventy mezi frontendem a backendem, tak můj dojem je, že ten throttling se netýká WebSocketu, že přes ten WebSocket pak už ty data tečou standardní rychlostí. Já nevím, jestli vůbec Firefox jako má možnost to nějakým způsobem omezit nebo ne, ale to jsem si jen takový všimnul, třeba to pak vylepšej, tak jen abyste s tím počítali. Jo, pak dá se samozřejmě tohle spíš pro designery, dej si tady pohrát se stylama. A pak výkonnost, to je nějaký v podstatě jakoby profiler. Pak dá se kouknout i na paměť, když se stane, že některé stránky, zvlášť v době teď JavaScriptu a tak, že mají ten JavaScript tak složitý, že to má velké požadavky na paměť, což může být problém, když třeba počítáte, jestli tam budete připojovat s něčím s omezenou pamětí, tak dá se to tady taky kouknout, co přesně to žere, co se to tam všechno natáhlo, kolik to má paměti. Řeší se to třeba i v případě, když jsou nějaký JavaScriptové knihovny, které se dlouho tahají, jo, že přesně na tom pomalým připojení řeknete, hele, tohle dlouho trvá, proč to tak dlouho trvá, protože to táhá tuhle knihovnu k zákonu a proč to tak dlouho tahá a zjistí se, že knihovna prostě obsahuje nějaký bordel a má několik megabajtů a na tom pomalým připojení je to znát. Jo, to je pak, co kam připojuje, ale co bych vypíchl, protože my jakoby v instalátoru řešíme i nějakou accessibility, což je přístup pro ty lidi, co mají nějaké omezení, tak je tady přímo záložka na to, která umí zajímavé věci. Zaprvé tady je teda nějaký, dá se projít celý dokument, ale co bych vypíchl, je dát vyfiltrovat problémy, takže buď to všechny problémy, co to našlo, nebo třeba s kontrastem, tak to tady řekne, že tenhle ten text, který jsme přidávali, já nevím, minulý týden, nebo relativně nedávno, takže nemá optimálně barevný kontrast. Jo, je to má, jsou tady nějaké standardy, ty webové standardizační autority, a že to neodpovídá. Jo? Nebo se pak dá konu tady třeba keyboard, tam určitě bude taky. A je to přesně to samé. A ne, já jsem chtěl vypnout kontrast. Jo. Takže to nemá zase klávesovou zkratku, jo. A co je to zas problém pro nějaké zařízení, co nemají třeba myš, co se ovládá jenom klávesnicí. To je zase další věc. A ještě tady je text label status. Tady nic nemáme.
Ale tak je, když tam prostě je popisek, co chybí někde, tak se to pak ukáže. A co to umí, to je i zajímavý, pro ty, co nejsou barvoslepí, je nasimulovat tu barvosleplost. Jo? Tady se dá zapnout a můžete, jo, různý barvný vady, a on to opravdu, já dám třeba tady bez barev, tak najednou vidíte, jo, že ta zelená se úplně změnila. No. Nevím, co to je za barvu, ale vypadá bez barvy. Tak a co ještě bych ukázal, jednu věc je tab order. Tady víte, jo, to je v podstatě, kdyby uživatel mačkal tab. Na co se to hodí, je právě zase na to ovládání tou klávesnicí, případně pro slepí lidi ty čtečky textu, to pak umějí říct, na co to je zrovna přepnutý. Jo? Takže třeba tady to máme relativně jednoduchý, jo? To je 10 položek, ale viděl jsem i stránky, kde prostě je 260 položek a ta zásadní, která je jako tu, co už to nic podsobuje, třeba na 80. místě. Jo? A to už je peklo, protože to mačkáte tap, tap, tap a teď to najednou se umáčnete a jste na 81. a je velká šance, že vám někdo z té stránky odejde. Že tohle bych rozhodně ještě vypíchl, co to umí. Jo, a tady jsou pak ty speciální pro React, kouknout se na ty Reacti komponenty, ale to už je pak z té extension. Pak tady se to dá i profilovat právě zase, je potřeba to speciální build toho Reactu a jo, je to pro vývoj, ale je to speciální pro React, tak to bych asi úplně... Jo, takže jak říkám, v podstatě full stack vývojář mu stačí konzole ve Firefoxu pro většinu věcí, co potřebuje odladit na frontendu i na backendu, pokud dá používat ten HTTP backend. Tak, a pokud jsou nějaký dotazy, kdyby vás zajímala ta Agama, tak tady máme webové stránky, případně byla to i přednáška, můžete kouknout ze záznamu a případně můžete mi ohodnotit přednášku, dát mi nějaký zpětný feedback, protože tuhle jsem dělal teď poprvé, tak by mě zajímalo, co na ní říkáte. A samozřejmě, jestli máte dotazy, klidně se ptejte, já je zopakuju a pokusím se i zodpovědět. Jestli se dělali nějaký performance testy, typu, že mám nějaký třeba místa v té aplikaci, kde se dívám, jak mě, jestli když vydám nový build, tak se mi zhoršil výrazně performance v té konkrétní části. Zopakuju dotaz, jestli dělám nějaký performance testing na konkrétní části, jestli v nové verzi se prostě nějaká část výrazně nespomalila. Momentálně ten performance testing neděláme, ale co třeba poměrně řešíme, je rychlost odezvy z backendu, kde právě se, to je jakoby ta výkon toho backendu. A to teda teď, to tam nebylo vidět, ale v té části network, kde tam Firefox automaticky ukáže želvu u každého requestu, co je pomalejší než 500 milisekund, což oni mají nějakou hranici, kdy už se jim to zdá pomalý. Takže jakoby my poměrně tím, že používáme tyhle ty tooly, tak jakoby hned vidíme, že nějaká část nám na backendu trvá dlouho. Ale nemáme žádný CI, nebo tak, který by testovalo, že to jakoby netrvá, jestli se nám to zhoršilo časově, jo, nebo ne. U toho našeho projektu, co je v podstatě webový instalátor, tak tam jakoby je to tak, že se připojí jeden člověk, takže to není jako nějaký heavy load a typicky jakoby nějaká jako půl sekunda nehraje takovou roli. Takže tohle to jakoby netestujeme a neměříme. Jenom když to trvá jako dlouho, jo. Měli jsme tam, teď zrovna nedávno, jestli jste v 90. nám nějaký zkoumání vlastně mainframeu trvalo asi 10 sekund a to už si jako člověk všimne, jo. Spíš řešíme jako tohleto, jestli je to pro toho jednoho člověka trvá dlouho. A pak na to máme ta nástroje, v podstatě to dáme rychlou odpověď, že na to makáme, on to ukáže, makáme na tom a přes ten WebSocket si pak pošleme, a už jsme na to přišli, tak to ukážem tomu uživateli. Tak jestli jsem zodpověděl, nebo jestli ještě jo, něco? Jo, jestli třeba nějakýho Prometea nebo něco takového, jestli jste nasledoval, asi ne. Jestli používám nějaký Prometeus nebo něco takového, pro naše použití to není. Jo, tím, jak je to ten jeden instalátor, jeden uživatel, takže žádný velký load, takže my nepoužívám. Ale rozhodně jako pokud vyvíjíte pro jako veřejné webové stránky, tak řekl bych, zrovna ten webový vývoj v tomhle to má jako obrovské možnosti. I jakoby open source možnosti, jak tyhle ty věci hlídat a řešit. Jo, i ten monitoring.
když jsme tady, je tady Grafana stánek, tak taky tam taky řeší, jo, taky to mají open source, aby to už pak jako by někdo musí hlídat. U nás to je tak, že to běží někde na novém hardwareu a posledně nikdo nehlídá ten výkon, jen o to, aby se ten stroj nainstaloval. Takže pro naše použití nepotřebujeme nic, žádný takovýhle nástroj. To mě vede právě dotazu, proč jste zvolili ten Rust. Jste tam sice tak jako nevysvětloval, ale vlastně mě to přijde jako hrozný overkill, právě protože vám vlastně nezáleží na tom výkonu tolik, jako když tam se nemolají nic, jako žádný velký výpočty nebo tak. Tak jestli to někdo z vás jako ho to baví, nebo... Zopakuju dotaz, proč teda, když nás nezajímá výkon, proč jsme na backendu použili Rust a ne něco jiného, když nás v podstatě tolik nezajímá výkon. Já to klidně řeknu, v podstatě náš původní backend byl v Ruby a Ruby má jeden problém, ten má global interlock a ten problém je ten, že v podstatě všechno pak musí probíhat sériově. Jo, a to je to na tom, pak webu už se to projeví. Sice nás nezajímá výkon, ale už to začalo být jakoby vidět, jo? Že prostě byl jeden dotaz, ten se zodpověděl, pak teprve druhý dotaz se odpovídal a v podstatě to, co probíhá, jestli si pamatujete, tak na tom networku, tak v podstatě tam všechny dotazy probíhají současně skoro a zodpovídají se paralelně. A Ruby má poměrně velký problém s paralelizací, my jsme to zkoušeli, pak jsme dali víc procesů, což je standardní jakoby cesta v Ruby, jak to řešit, a pak jsme vás měli problém s pamětí. Jo, tím, že Ruby je, jo, když je víc procesů, tak pak začne žrát víc paměti a teď ten instalátor samozřejmě musí fungovat i na nějakém hardwareu, co nemá tolik paměti. Takže z toho důvodu jsme pak koukali po něčem kompilovatelným, aby jsme, co je kompilovatelný a zároveň to může odpovídat paralelně na dotazy. Jo, takže nějakou rozumnou podporu toho paralelního odpovídání. Není to ani tak o tom, že by ty naše jednotlivé koly byly nějak super optimalizovaný, ale jde o to, že jsme je schopni dělat současně. Jo, to je pro nás ta jakoby hlavní výhoda toho Rustu, že ten frontend, tam to bylo vidět, jo, tam má prostě zavolá, já nevím, 20 volání na ten backend a paralelně dostane ty odpovědi. Jo, takže pak už to bylo vidět, jo, s tím Ruby se nám stávalo, že prostě některý, jo, že načítání stránky trvalo třeba 20 sekund, jo, a to už je prostě vidět, to jako, jo, my v podstatě nehráme o nějaký milisekundy, ale nesmí to trvat dlouho, musí to působit, že to je webová stránka, co jako komunikuje s uživatelem, jo, že není, že ty věci dlouho trvají. A třeba, to jsme mi třeba i pak s nějakým, když se něco dělalo na pozadí dlouhýho, napadě to neodpovídalo, jo, takže to byl, tady v podstatě jsme šli z Ruby, který jsme měli teda, v který máme dost logiky, ještě často právě voláme přes ten D-bus. Ale přemýšleli jsme k čemu jinému a teď jakoby jsme chtěli tady něco kompilovatelný, aby to bylo i relativně malý. A volba padla na Rust, který nám přišel jako nejzajímavější na tuto část. No. Tak zodpověděl jsem dotaz, nebo ještě nějak? Ještě mě právě zajímá, jakože kdybys upřesnil tu architekturu vlastně, kdyby zajímalo, kam se ukládá, když já jakoby si nastavil tu instalaci, tak kam se to jako ukládá mezi tím. Mm-hmm. A potom, jak vlastně, tady od jako, co vy potom voláte, když vlastně jako instalujete ten systém. Tak já to ukážu, tady máme stránku projektu a máme tady dokumentaci a tady architektura. Takže takhle vypadá zhruba architektura toho našeho, jo, tady ta Ruby část, to je ten Agamayast, to je to v Ruby, tam je spousta logiky, tam se taky drží část teda těch dat, ale v podstatě je to tak, že tady je ten prohlížeč, ten, a tohle to je v Rustu, ten web server, ten si řekne i o ten, v podstatě reaktí, jo, o ten frontend, to je to web UI, pak volá přes to HTTP API, anebo abych dostalo socket, a pak tady komunikuje přes ten socket, jo, tady pak máme ještě nějaký další klienty, že ten browser se dá použít. A ten v podstatě volá Rust, kde máme přes to HTTP API, se volá Rust. Jo, ten channel je v podstatě tato část, jakoby tady je server klient, jo, takže to může být i odděleně. A takže takhle to vypadá a pak kde se to ukládá se to v podstatě v tom Rustu, jo, v paměti Rustu to nastavení, anebo v tom Ruby. Jo, tady je pak, já nevím, jestli mám ještě víc, jo ne, tak rád, jak to komunikuje. Jo, takže takhle v podstatě vypadá ta architektura, jo, takže to veřejný API poskytuje raz přes to HTTP. A ta
ta Agamayast je co? Agamayast, jo, dotaz byl, co je Agamayast, to je právě, v podstatě máme logiku starého instalátoru, ten je napsaný, to byl jakoby desktopový instalátor, normálně ne webový, a ten byl napsaný v Ruby, a my k části jeho funkcionality, co ještě jakoby jsme nepřevedli do Rustu, tak přistupujeme přes Dbus, a to je v podstatě taková jakoby vrstvička nad tou logikou, která poskytuje přes Dbus nějaký API, kterými voláme. Ale tohle to je jakoby z pohledu uživatele, je tohle to jakoby interní. On vidí tu komunikaci přes to HTTP, ale to Ruby tam je jakoby schovaný, no. Jo, protože v tom Ruby máme ještě furt spousta logiky, je to ten dejme tomu JAST, to je obrovský, jako 20 let vyvíjený, takže tam je spousta. Takže slyší. Důvod toho přechodu je ta rychlost toho Ruby? Zapak dotaz, jestli důvod je, přechodu je rychlost Ruby. Jak jsem říkal, není to ani tak rychlost Ruby, ale je to... v podstatě hlavně to paralelní zpracování, a druhá věc, že jsme tam je i trochu problém s pamětí. Právě když jsme to začali přes ty servisy, jsme tam pak měli nějakých asi 5 až 7 Ruby servisů, které nám běžely, a už jsme měli problém s pamětí, jo, už to začínalo poměrně, protože v podstatě my se snažíme, aby jsme se vešli do 2 GB, a to tam musí běžet prohlížeč, musí tam běžet backend, frontend, jo, a ve chvíli, kdy to Ruby začalo žrát jako víc, tak už jsme měli problém s tam být. Jo, že jakoby Ruby samotný je schopný i paralelně právě přes těch víc procesů, který pak spolu nějakým způsobem komunikují, ale už se nás podepíše jako na paměti, no. Což tenhle ten rast v podstatě nám umožňuje běhat v jednom procesu, který je relativně malý, a jsme schopni sdílet ty data. A ten v podstatě komunikoval i přes Dbus. Ty rubyovské procesy komunikovaly přes Dbus, zatímco v tom rastu se to komunikuje přímo spolu. Jo, tím, že to běží v jednom procesu, tak není potřeba řešit meziprocesovou komunikaci, která to samozřejmě pak zase taky o trochu zpomalovala. Já jsme řekli, že ta architektura jako není úplně vhodná, takže proto jsme právě přešli na ten Rust. Jo, jako Ruby je za mě super jazyk, já si ho užívám, píše se v něm rychle, a jo, jako umožňuje spoustu jako pokročilých věcí napsat relativně jednoduše, nebo jakoby, jo, je to takový jazyk, v kterém se rychle třeba i prototypuje, ale pak na tohleto nám to úplně nevyhovovalo, jo, to byl ten důvod v podstatě přechodu, no. Ještě nějaký dotaz? Tady. Dělá se nějaké generování na různý rozlišení, jestli abyste viděli, že se to nerozhodí uživatelů, třeba, že se vygenerují screenshoty pro různý rozlišení, pak se to porovná proti předchozí verzi, ale dá se, jestli se rozbilo jenom nebo změnilo to, co předpokládáme, že se... Zopakuju dotaz, jestli děláme nějaké testování změn rozlišení, jo, že se to nerozbije, protože ta gama, teda já to k ní ukážu tady, ta právě to zvládá, já ukážu něco zajímavější, třeba síť, jo, tak ta umí, že když to zmenší, tak je to responsivní, jo, tady třeba ta lišta se zasunuje a podobně, že je to responsivní design, to nám dává, že teda používáme ještě Patternfly, jo, což je ještě jakoby systém postavený nad Reactem, právě nějaké sada komponent, a že to nějak vypadá a to. Vypadá, tohle zajišťuje. A v podstatě testování těch, jestli se to jako nerozbíjí, my děláme v OpenQA, což je tool, který právě porovnává screenshoty. A momentálně to tady děláme tak, že v podstatě ty testy jsou psané v Puppeteeru, ty ovládají ten browser, a pak se dělají screenshoty právě toho prohlížeče a hlídá se, jak to vypadá. Nejsem si úplně jistý, jestli tam měníme rozlišení. To bych se musel zeptat, protože... To my jako ostatní jádra moc neřešíme. My v podstatě to řešíme momentálně hlavně, aby nám to jelo na tom lokálu, v tom Firefoxu. A jakoby neskoumáme další, ale myslím, že podpora je plánovaná jako Firefox, možná Chrome, jako ty nejrozšířenější. Ale jinak zatím nebyly žádné stížnosti na to, že by to nefungovalo někde jinde. To pak asi budeme spíš řešit podle toho, co budou uživatelé používat. Je to úplně nevím. Nebo nějaký framework vlastně, má ulepšení práce?
Jestli používáme přímo Rust a React jakoby, nebo ještě něco nad tím pro ulehčení práce. No tak on React už samotný je jakoby systém nad JavaScriptem. Ten Rust v podstatě používáme napřímo, samozřejmě používáme knihovny, co jako poskytuje, co má ten komunikaci s Dbusem, používáme Zbus, což je knihovna, v Ruby používáme Ruby Dbus, pak používáme Tokio na ty asynchronní volání. No, takže používáme knihovny, co má ten jazyk, ale že bychom jako vyloženě něco nad tím, v podstatě možná kromě toho TypeScriptu bych řekl, což je ale zase jakoby separátní, že ten React se dá používat s TypeScriptem i bez TypeScriptu. Takže jakoby nic dalšího nad tím. Samozřejmě používáme ten tooling okolo, jo. Nějaký ty právě checky, jestli styl, jo, jestli ten kód je v pořádku, jestli nějaký recommended practices se používají, jestli jo, testovací frameworky a tak. Prostě co ten jazyk poskytuje, nebo co poskytují knihovny pro ten jazyk. Jo. Takže to používáme, ale něco jakoby komplexnějšího nad tím to ne. Ano. Zopakuju dotaz, jestli testujeme na frontendu, že nám odpovídají data na frontendu s datama na backendu. V podstatě my tady děláme ten integrační test, který jakoby to vyzkouší celý, že to tady jede spolu. Pak samozřejmě v tom OpenQuest to taky testuje. Ale momentálně máme snahu, momentálně to neděláme, ale to, co bychom chtěli, je na backendu, my používáme na to HTTP API, používáme nějaký Open API. A tím, že komunikujeme přes JSON, tak bychom chtěli mít na všechno ty JSON schéma. Jo, protože JSON umožňuje schéma, který validují, že to odpovídá. A ten Rust, my tam používáme cert, což je asi nejznámější kniho na to serializování. A to v podstatě se jenom označí datové struktury a on to z toho vygeneruje ten JSON. A že bychom z toho chtěli generovat to schéma a v podstatě potom to zase zkontrolovat na frontendu, že nám odpovídají těm typům, tím, že máme TypeScript, takže ten TypeScript by odpovídal těm typům v tom JSON schéma. Jo, takže by tam bylo to jedno schéma, které by se ověřilo, jo, ten backend generuje tohle schéma a frontend má typy odpovídající tomu schématu. To je zatím plán, samozřejmě jsou tam nějaké překážky a ne všechno. Jo, to, co třeba řešíme, je, jestli to dělat úplně dynamicky, přímo za běhu, ale jsme si říkali, že asi spíš ne, že to budeme dělat při buildu, jo, že jakoby součást, nebo součást CI, že se to vygenerují ty profily a pak se zkontrolují. Protože třeba na komandaně používáme taky sem tam, že se dá poslat JSON nebo výstup JSON, aby jsme rádi ty schémata dali i uživatelům, jako co můžou čekat z té command liney. Jinak děkuju za dotaz, ten je. Jo, to přesně věci, co řešíme, no. Aby nám to, jo, klasický problém, backend musí sedět frontendu. Máme ještě ta výhodu, že spravujeme oboje. To o dost horší, to je ve chvíli, kdy člověk dělá svá frontend a backend dělá někdo úplně jiný a nejenom to změní pod rukama. Jo, nebo když ten backend pak komunikuje s nějakou třetí službou, jo, něco z Google, jo. A ty si většinou snaží nějakou stabilitu API, ale občas taky stane, tam pak změní nějakým způsobem API a to člověk chvíli trvá, než na to přijde, no. Tak ještě nějaký dotaz? Na čem ještě pracujete v rámci jako testování, že teda jste třeba do konce roku to nebo příště chvíli udělat? Dotaz byl, na čem pracujeme v rámci testování, co bychom chtěli udělat. Jako procesně. Nevím, jestli úplně rozumím dotazu, co si myslí procesně jakoby na testování. No, jestli přidáte třeba ještě nějaký jiný způsob jako testování, deploymentu a podobně. Teď máme nějaký state of the art a třeba co bude za rok. Nějaký pokročilejší testování. V podstatě na čem teď hlavně pracujeme, tím, že to mají do nového SLESu a tak pro enterprise zákazníky. Bude rozšířit to OpenQL, v podstatě, aby to pokrylo všechno ty možnosti, že to nakliká víc věcí a tak. Ale momentálně nevím, že by se jako nějak technologicky to chtělo rozšířit, spíš to jako zvýšit pokrytí těma současnýma testama, co máme. Zvlášť ta v tom OpenQL. Můžu ukázat? Doufám, že tady půjde. Ukážu, co tady dělá OpenQA. OpenSUSE, OpenQA. Teď se ukáže, jak umím hledat. Tady bude někde Leap 16, který už používá Agamu. Tady vezmeme nějakou X86-64.
A takhle v podstatě to vypadá, takhle jsou ty různý testy, pak tady dělá screenshoty, porovnává, že to sedí, tady to prostě nakonfiguruje Agamu, udělá reboot, tady vidí, jestli to nabootovalo, tady jak vypadá first boot, jestli se nabootuje to welcome screenu a pak tam dělá nějaký sbírání logů. Dá se na to třeba i kouknout, jak to vypadá video, jestli tady bude tady. Takhle pustíme. Jo, takže on to tam upraví trochu kernelový parametry, aby to dělalo to, co je potřeba na testování. A v podstatě tohle probíhá přímo ve VMku, jo, že ten framework si spustí virtuální mašinu a v tom dělá ten test. Jo, protože kompletní včetně bootu, tam naběhne nějaký ten Firefox, teď se to tam vyplní. Tohle automaci je to tam zrychlený, to rovnou upozorňuji, takhle rychle to reálně neběhá. Ani to OpenQA. Jo, a teď se prostě instalují balíky, nakonfiguruje se systém a pak se jen ověří, že ten systém je z pozádku nainstalovaný. Myslím, že těch testů na nainstalovaný systém teď není tolik, protože to je relativně nový produkt a jsou tam větší změny, takže právě cíl je teď udělat větší pokrytí v tomhle. Jo, prostě, aby to víc klikalo na to, na tím webem, zkusit všechny možné možnosti, aby to právě odhalilo, kdyby tam byl nějaký problém. Takže technologicky neplánujeme rozšiřovat, ale plánujeme zvýšit jakoby pokrytí. A na tom už se ta teď intenzivně dělá. Ale to teda neděláme my jako vývojáři, tohle to dělají, máme QA tým, který to dělá. V podstatě jen když mají problém, tak přijdou za náma a pobavíme se, když tam něco nefunguje, tak jestli to je na naší straně problém, na jejich, jestli dělají něco špatně a to. Takže jako komunikujeme spolu, ale u nás je to tak, že jsou to oddělený týmy. No. Tak jo, ještě nějaký dotaz? Páto, že ne, tak poděkuju za pozornost a třeba někdy příště se uvidíme.